narození doma na koberci. Sotva ráno vyjdem z domu, stanou se z nás herci. Hned na schodech pozdravíme sladce domovnici a v duchu jí uškrcenou nesem po velnici. Když nastoupím do tramvaje, vidím ředitele, usmívám se, až vytořím, vypadáte skvěle. Naparuje se hned, jak vám zabrala má óda, vypadá jak 100kilovej brácha Quasimoda. Z toho vidno, tato píseň si taky jenom hraje. Kdo kdy viděl ředitele vést někdy do tramvaje? Když teď všichni k filmu budem, Za křesem i Hollywoodem, až nás Redford uzří v akci, bude chválit naší praxi. Nadáváme u milenek na svý ženy vlastní, ale doma říkáme si, jak jsme spolu šťastní. Když mě chytí příslušníci, jsem studna plná medu, však nepřeju vám slyšet studnu, když už zase jedu. v kanceláři nás zajímají noviny a kafe, Určitě ne náš vedoucí s tím, co pořád plafe. Nahlas mu však říkáme, jo, spolehni se Vašku. A pro sebe to víš, že jo, to určitě ty Šašku. U nás každá Kučerová hraje jako Taylorová, rozdíl mezi oběma. Liz není tak zedřená. A tak hraje mezi sebou hru po platnou době. Co o tobě řeknu kolem, to neřeknu tobě. Když už můžem co na srdci mít i na jazyku, ještě pořád občas hrajem, zkrátka síla zvyku. Z toho plyne naučení pro naše dny příští. Už nebudem hrát v životě jenom na jevišti. Jako herci máme totiž jednu velkou šanci. Můžeme být poradcové